Marioneta jednou větou. Žila sama, osamocená, opuštěná, trpce a hořce to nesla. V nemoci chřadla, ve tváři sivá, zkroušená, smutná. Slzy hyzdily její bělostná líčka, jako by její tělo ani nežilo. Celé město o ní říkalo, že v jejich žilách krev téci sotva může. Její srdéčko je prý příliš strápené a tlukotem se pro ukrutnou samotu neozývá. Bálí se i strachovali, o jejím možném skonu šeptali si, vždyť smrt má na jazyku. Nesla se zpráva rušnými ulicemi, tlupa doktorů, vědců, docentů, ale i šarlatánů a rozličných léčitelů. Nezmohla zhola nic. Nikdo rady nevěděl si. Byť drbali si všichni své přemoudřelé hlavy, z lékařského hlediska je děvče přece zdrávo. To stálo v lejstrech medicínských. Pak ale bylo ještě o mnoho hůř. Marioneta, jak dívce počali říkat, přestala vycházet z domu. Sama seděla jen ve svém křesle, smutek byl jejím jediným společníkem. Už bránila se i mluvě. Místo slov zertů jen krůpě slaných kapek drali se jí z očí. Chtěla-li promluvit, tak zoufalá byla ubohá Marioneta. Všichni už ji málem oplakávali. Tu náhle osobitý muž zjevil se v onom městě, kráčel ulicemi hrdě, avšak s pokorou, a nedalo se říct, že je to fešák, spíš charisma mluvilo z jeho pohledu. Netrvalo dlouho, než dozvěděl se o nevyléčitelné a netušené krutovládě, jež tížilo tělo místní trpitelky. On ale usmál se hned, on totiž znal lék na její neduch. Věděl, co jí hnedle pomůže. Nechal se tedy dovést k utrápené Marionetě. V zápětí lidé z okolí divili se tuze, když jutové provazy vyňal ze své mošny. On rázným povelem ale vyhnal všechny čumily, zamkl se s dívkou v pokoji, ta seděla zas ve svém křesle, nehnutě. Vzal tedy jutovou smyčku a obtočil ji obratně kolem jejího zemdleného zápěstí. Nebyl čas meškat, děvče umíralo, v dlobách loučila se životem. Náhle však nadechla se silně a s chutí, to jutové lano stalo se zázračně čarovným lékem, medicínou pro chudinku, co strádala. Vlákna provazu jako by se během okamžiku zakořenila uvnitř těla mladičké ženy, to už ale dívka klečela u nohou toho muže, jenž stal se milosrdným zachráncem. Nahé tělo měla již obtočené těmi jutovými plazy, za které tajemný muž jal se hned tahat. Cizinec se nemýlil, jeho konání stal se požehnáním pro tu týranou ženu, v pevnosti jutového motouzu našla svoji spásu, měla pocit, jako by se tajemný cizák za pomocí těch provazů dotýkal její obnažené kůže, jako by ji hladil a přitom hrubě svíral, laskal a přesto ji bolestně dráždil. Ta dvojlomnost každého z jeho pohybu přenesená z jeho paží a rukou do chování juty byla ohromující a naprosto omračující. Samotnou ji až překvapila míra vzrušení, kterého se jí náhle dostávalo. Objevila do té doby nepoznanou vůli k uvolnění svého vlastního já. Zatoužila zbourat všechny ty zdi a zábrany, které jí tak dlouho a možná odjakživa stály v cestě za poznáním erotické nirvány. Steny a zdechy zpívala náhle ústa, která před tím strádáním mlčela. Snad naráz ze sebe chtěla vykřičet ty steny, které měly kompenzovat všechny ty v chorobě promlčené dny, týdny a měsíce. Bledá barva obličeje ztratila se nenávratně, růžová přetřela mrtvolnou bělobu. Po slzách též ani památka, nemohla se zas smát, mohla se zas smát. Víčka i řasy usušit od stop slzavých, jutovými chapadly svázaná, přesto znovu zrozená, svobodná, šťastná, volná, uvědomila si vzácnost tohoto magického propojení. Vůně vzrušení linula se místností, její klín chlubil se vábivým a svůdným odérem. To vlhkem prosycené aroma ozdobilo ten dům, ve kterém pak spolu žili oni, znovu zrozená osobka se svým nalezeným a objeveným pánem, který, když se ho později optala, jak ho má oslovovat, odvětil jednoduše jen za pomocí jednoho slova: Bakuši.